Nazdar lidi, já jsem Kopik.cz a já vás vítám u úplně nového videa. Tentokrát vás vítám u videa z hry Overwatch a dneska se podíváme na speciální Summer Weekly Barrel. Takže jako první bych se podíval do Hero Gallery, co zde díky tomuto speciálnímu Summer Fest, dá se tomu říct, já nevím, jak to popsat. Je to takový speciální turnát a teďka vám sem hodím takový video, který vám ukáže docela dost věcí. A je prostě úžasný, že vám nebudu tady ani muset ukazovat tady ty věci v Hero Gallery. Prostě si to takhle ukážeme jenom v tom jednom videu, protože je naprosto úžasný a taky to tam zjistíte, o co vlastně tady v tomto videu půjde. Eat my dust. No pain, no gain. I'm on top of the world. I don't miss. Drop the beat. Takže skvělý, my jsme teda ve hře a vlastně v té ukázky jste zjistili, že půjde dneska o fotbal a v Overwatchi, takže to je něco úžasného, co bych vážně ani já nečekal, že do Overwatche přidají fotbal. Ano, přesně tak. Je to bohužel jenom dočasný, bude to tu asi, bude to tu prostě krátkou dobu, je to jenom dočasný. A jak vidíte, my jsme dali náš první gol, což je skvělý a úžasný. Já jsem ho bohužel nedal, ale tady vidíte highlights. Prostě jak se to stalo, jak ten gol dali, prostě wow, skvělý. Dal ho týpek, který se jmenuje Mefocus a je z našeho týmu, takže my už máme první gol v našem týmu a zatím se nám vede teda skvěle. A já bych si pokusil teda dát pár asistů a takovýhle kravin, protože je to skvělý, když dáte gol a tohle to všechno. Je skvělý, že tady ty žlutý plošiny, které zde vidíte, tak na těch, když skočíte, tak máte takový mega jump a s tím mega jumpem můžete je potom skočit na stěnu a můžete prostě jak takový, já nevím, takový mobilní Genji lomeno Lucio, prostě jste mobilní a Genji, jste mobilní jak já nevím, co tu ještě je hrozně mobilního. Lucio je taky celkem mobilní, ale tady na té mapě se předvádí jeho mobilita na největší úrovni. Teďka mi nikdo vykryl a tím pádem má safe. Přesně tak, já jsem nemohl přijít na to anglické slovíčko, čili záchranu, zachránil gol a je, já jsem teďka napomohl našemu vlastňáku, což je špatná věc. Teďka uvidíte zase samozřejmě, jak to nám dali ten gol. No, nic moc, je to se tím 1-1 a já jsem ještě nedal žádný gol. Klasicky dávám tady v Overwatchi, já vím, věřit mi to nebudete, ale normálně tady dávám asi tak 4 góly. Určitě mi to teď věří a budete, poněvadž to celkem lámím. Takže pěkně to tady vykopnu ten míček, kde je. Je to taková chaotická hra, ale to už se nedá nic dělat, no, chtěl by to ten pohled ze zhora v tom, jak se tomu nadávám. Chtěl by to ten třetí pohled, že budete koukat prostě na ty záda. No, já nevím teďka, jak to popsal, ve který hře to třeba vidíte. No, takže tak, chtěl by to prostě jinačí pohled, by se na tuto hodil, ale nevadí. S tím se poperem nějak, ale ten fotbal mi doteďka šel, jenomže já jsem ho teďka chvilku zase nehrál, poněvadž to bylo trošku složitější a já bych se pokusil tady vypálit míč a nebyl ten gol, málem jsme dali gol, ale měl bych aspoň asist, no nevadí, nevadí. Já vím, je to takový bláznivý ve střílecí hře hrát fotbal, no
OK, ve střílecí hře hrát fotbal jako Overwatch. OK, to je skvělá věc, ale mně se to opravdu líbí, jak to zpracovali a teďka se samozřejmě koukneme na ten highlight, na, jak nám dali ten gól, no. Bohužel to přeskočit nejde, což je velký špatný. A super, my teda jdeme na to 3-2-1 a už jdeme na to Wii. Teďka to vypálím stranou, což nikdy nikdo nedělá, všichni to vypálujou jakoby předem, já to vypaluju tak, že se to odrazí o stěnu. Takže to o trošku lepší strategie, než mají ostatní. A skvělý, teďka pošlu ten míč a dám gól. Jo, teď uvidíte můj gól, já jsem skvělý, nemusíte nic říkat. Prostě nejlepší gól v dějinách lidstva. Koukejte tady, dva na jednoho dokonce, Kolpík najde a bum, dát úplně krásný centr. Krásný centr, wow, naprosto skvěle jsem to tam pinknul. A už se mi nabila ultimátka, toto ultimátka je trošku jináčí než ve hře Overwatch. Protože tato ultimátka dokáže k sobě přitáhnout míč. Teď vám to můžu už asi ukázat. No, odlákám je napřed na naší půlku strany. No, až ten míč bude na naší straně a bude tam hodně hráčů, ano přesně, teď se to hodí. No aha, tak jsem to použil blbě. Poněvadž jeden z našich hráčů to odblokoval, takže to zkazil celý. Ach jo, jsou fakt paka tohleto. To je tak blbý, když dostanete špatný tým, no. To je i logicky, že to je blbý, když máte špatný tým. Je, no, teďka se pokusím tady utéct a dát takovou, no tak teď jsem se dostal, dobré. Ty vado, tady to je tak chaotický normálně. Tady můžu používat i jump plošiny, což se dost vyplatí. Já doufám, že ten fotbal chápete, jak to tady funguje zhruba. A herní mechaniku tady toho a tak, ale je to trošku složitější tu ten fotbal. A Ečkem tady samozřejmě je takový boost speciální, se kterým se můžete dostávat rychle přes hřiště a potom pravým tlačítkem jednou za 4 sekundy můžete použít takovou prostě zvukovou vlnu, kterou máte i klasicky v Overwatchi. A taky to máte na stejnou dlouhou dobu. Je, teďka jsem to nahrál asi spoluhráči, ne, protihráči, takže se to dost nevyplatí. A je, on nám dal gól. To je špatný. To je špatný, já jsem dal zatím jeden gól a mám zlatou medaili, což je dobrý. Ale chtělo by to dát víc gólů, no. Ale to my zvládneme, toho se nebojte, to my dáme, my jsme prostě best. Je to skvělý. Já vím, že jsem chtěl napřed natočit ukázky všech hrdinů a až potom dávat ty weekly brawly. Ale samozřejmě, pokud tady to bude mít dostatek lajků, tak samozřejmě bych mohl točit všechny weekly brawly. Bez ohledu na to, jestli jsem toho hrdinu už natáčel. Každopádně, jako teďka v blízké době jako další hrdina bude samozřejmě Anna, poněvadž to je jedna z nejnovějších. Je to snipernice a je docela dobrá. Takže teďka se zase koukneme, jak jsem dal gól. Já jsem tak skvělý. Už jsem dal dva góly, což je skvělý. A tady to je pěkně, jak jsem tam najel, šup, a pěkně, pěkný gol. Celkem se mi to povedlo, hodně pěkný. Super, teďka už bych tamhle ten týpek, doufám, že půjde pln míče, doufám, že neavkuje. No jasně, že avkuje. No tak už je v pohodě. Už přestal avkovat a je, teď je to docela, teď je to dost napínavé, poněvadž máme 20 sekund na to, aby jsme dali ještě další gol, po případě, aby jsme to zdrželi na to, aby byl overtime. No, takže docela těžká věc, poněvadž tohle je noob tým. Já teď si zradu, týpek. Tady se jmenuje ProNoob, dal gól. OK, proč ne? Kdyby vás zajímalo, kolikátý mám momentálně level, tak mám 54. No, za chvíli budu mít 55, takže skvělý. To dotočím další otvírání lootboxu. A to se vyplatí. Takže teďka tam pošlu góla, doufám. Mám na to prostě jenom pár sekund, mám na to 3 sekundy konkrétně, na to, abych dal góla. No, už jsme to nedali a prohráli jsme, bohužel. Ale to nevadí, my se dáme ještě další 2 zápasy, takže pořád máme ještě kde vyhrát, což je skvělý. Teďka uvidíte samozřejmě nejlepšího hráče hry, nejlepší gól prostě. Doufám, že to budu já. A jsem to já! Takže se na to koukneme. Ano, získal jsem legendární skin Lucia fotbalový, takže to je skvělý. A samozřejmě jsem získal ještě fotbalový emote, který by se vám také mohl líbit. Což je skvělý, tady vidíte, jak jsem se boostnul, trefil jsem gól a wow. Toto byl úplně luxusní gól. Teoreticky, vzhledem k tomu, že mám 2 zlaté medaile, tak bych teoreticky mohl být hlasování. No, bohužel nejsem. No tak, nevadí, dáme si další hru a dáme si odvetu. Já hlasuju pro toho pro nooba. Protože byl jakože dost dobrý, není to noob, je to prostě borec. A uvidíme se v další hře. Takže skvělý, my jsme teda ve hře a jedem na to, pěkně to tu rozprdíme, dáme tady pár gólů. Kdyby vás to zajímalo, jak, wow, tak to si děláte srandu, hra začala a během 7 sekund jsem dal gól, easy. Teď vidíte, jak jsem to dal, no dokonce během 6 sekund mám za to,
Vidíte, úplně krásně to tam spadlo, já jsem to tam chtěl ještě dorazit, ale nakonec to tam dolítlo, což je naprosto úžasný. Kdyby vás zajímalo, jakoby na jaký detaily tady to natáčím, tak je to na samozřejmě nejvyšší detaily, předtím jsem to natáčel na trošku menší detaily, ale to je vedlejší, ale teďka už by to měla být takový plynulejší ta hra, což by měla být dost dobrý a doufám, že to bude i pro vás takový lepší, poněvadž ty detaily mám úplně na max a nechápu, proč se mi to dřív sekalo, teďka mi to jede úplně v pohodě a předtím se mi to sekalo, vůbec nechápu, fakt nevím, jako jestli ten Overwatch jakoby zlepšili jako pro natáčení, ale je to možné, nebo jestli byl nějaký update na OBS, nevím vůbec, ale jdeme na to teda. No skvělý, už dali míč teda dopředu a pokusíme se teda dát samozřejmě gol, což je úplně jasný a what? Já už dal druhý gol? Už mám zase zlatou medaili, koukejte, jak jsem tam prostě najel. Já nevím, jestli to jsou takový lamy, nebo fakt nevím, takhle jsem to tam pinknul a gol. A co to je vůbec levý proti nám? Máme 55, v našem týmu 74 a 34 a oni mají 43. Jasně, oni mají menší úroveň týmu, menší vylevlení prostě. What the fuck? Co to je fakt za lamy? Jako já nemám žádné hacky, takže samozřejmě ani nevím, že by hacky v Overwatchi byly, ale jako what? To mi neříkejte, že někdo je takový pronoob, že prostě nechají kolpíka dát gol. Já jako nechápu, prostě what the fuck, to je ten pro noob, nebyl noob, prostě what, super, já bych se teda pokusil tady dát nějaký gól, to už jsem říkal asi pětkrát, ale no nemůžu to jenom zkoušet, musím to už dát, super, teďka jsem měl dostat save, protože jsem to zachránil, ale nedostal jsem nic, což je škoda a ani assist, poněvadž on to nestihl pinknout, týpek, luck to teďka odstřelí dopředu, skvělý, dobrý brankář a teďka máme takovou menší šanci dát gól. Yes! Třetí gól, to já fakt nechápu, teď mám lucky jak něco. Úplně GG. Good game jako zatím, protože wow. Pěkně jsem to tady trefil, jako nechápu. Mám i nějaký interspicion, já se omlouvám, že jsem to řekl trošku možná zprostě, ale já nevím, jak se to čte, interspicion, já vůbec nevím, jak se to čte. No nevadí, já jsem špatný angličtinář, to tady jsem volal už i s angličanem a hrál s angličanem Overwatchem, on mě naučil nějaký triky do Overwatche, takže tak trošku už, když budu potom hrát za nějakou postavu v ukázkách, tak už bych měl být trošku vyskylenější jak předtím. Takže teďka bych ten míč mohl pokopnout dopředu, tam on se mu týpkovi, nejježiši, ten je na tom dost špatně, ten, no okej, okay. Okej, ty chceš míč, tak já ho chci taky, použil jsem teda svou ultimátku, což je samozřejmě, že přitáhnu míč k sobě, a je to skvělý. Teď bych se pokusil tam dát gól, já to zvládnu. Takže jedeme na to. Jo. Teď dobře, já to tam prodážím. Hej, teď to dám. Koukejte, to tady slajdnu. Dobře. On to přivolal k sobě, já mu to odvolám pryč. A měl jsem šance na gól, ale bohužel jsem ho nedal. Což nevadí. A vy jste možná v pozadí mohli slyšet můj mobil. A doufám, že jste ho neslyšeli, poněvadž nevím, jak to bylo moc nahlas. A vystříhnout to ani nejde, poněvadž jsem v tom okamžiku se snažil to zamluvit, takže tak. Takže doufám, že jste to neslyšeli. Poněvadž ani na mobilu nejde ani změnit nějak vyzvanění, nebo nevím prostě, jak se to mění, poněvadž kolpík si nic nečte, co a jak se mění, takže... Tak já se na všechno přicházím sám, to jsem chtěl říct, že teďka jsem asi, no prostě včera mi zavolal Anton, čili Dortík, s tím, že mu přestala fungovat Camtasia a že bych chtěl ode mě naučit se Sony Vegasem. Tak já jsem asi ve 12 večer jsem ho to šel učit a asi do půl druhý do rána jsem ho to učil a Dort už všechno umí, všechno zná, co ty moje základy, jak já to stříhám a tohle z toho. Takže měl radost a to je dobře. Takže vidíte, že kolpík se snaží dělat radost lidem a tak. A po případě, kdybyste mi nevěřil, Anton vám to potvrdí v chatu, poněvadž určitě se kouká na všechny moje videa, takže je to skvělý. A wow, týpek dal taky gól, ale mě už bohužel nepřekoná, poněvadž já jsem dal 3 góly a on pouze jeden, takže OK. A no, máme tady už jenom pár sekund do konce. Máme konkrétně asi 3,6 sekund do konce, takže to je dost zajímavý.
To mě zajímá, jak to teďka můžeme prohrát, což ani nejde, poněvadž oni mají 0 gólů a my máme 4. Takže je to nemožné prohrát, leda, že by měl nějaký heky na gólování na konci a už jsme vyhráli, takže úplně skvělý. Vyhráli jsme, což je skvělý, good game. A teďka se koukneme na můj nejlepší highlight, poněvadž to budu určitě já. Já to nejsem. Jak tu ten týpek může mít, jak může být to, jak mohl být nejlepší gól hry. Hej, tak to chci vidět, tak to mě zajímá. Já jsem myslel, že budu já teda. On to savenul a dal gól. Tak to chápu, to chápu, to chápu samozřejmě. Tak to je dost dobrý. Takže jo, teďka teda budeme volit samozřejmě pro mě, poněvadž jsem byl nejlepší hráč hry, což je jasný. Wow, dosáhl jsem epic, což je skvělý. Ještě něco lepší, možná jak epic dám. Protože mám 5 lasů, takže možná dám 6, ale to už pochybu. Hra byla skvělá, takže jo. A my se teďka koukneme na poslední hru. Takže úžasný, my jsme teda u další hry, což je naprosto skvělé. Já teďka jenom rychle si připojím sluchátka, super, už to hrajem a what? Já jsem nestihl se ještě ani rozkoukat a už nám dali góla, no tak to je špatný. Takže koukneme teda, jak nám to dali, asi nám to dali hnedka ze startovacího výpalu, no přesně, wow. Wow, dobře týpek, máme proti sobě teda zkušenýho hráče tohoto fotbalu, je to Juiko? Juiko, ano, přesně tak, Juiko. To hrozně blbě slovo, ale to nevadí. Takže doufám, že toho týpka bychom měli dostatečně dobře a rychle porazit. Takže teďka ten míč, poněvadž kolpík je totální skill v tom fotbalu, takže by to totálně měl zabít, zničit a dát 20 000 gólů. A je, takže kolpík už to tady nevzvládá, takže si dá boost. A ne, jo, a proč jsem nedostal save? Teď jsem to vyndal z brány. Teď dostanu save a ani to nedostal jsem z brány. A ok, nevadí. Je to tady trošku divný, jsem měl mít druhý save, ale nevadí to. Lepší jen co než nic. Takže wow, kolpík už jde na to a je. Musíme i hned zase zpátky k bráně. Tu je v rozakčnější hra, protože tady jsou víc vylevelený týpci a určitě ten fotbal hrajou víc jak já. Což je dost i poznat, takže wow. Gól tam nebyl, protože oni mají brankáře a proč? Proč to nenechal mě? Proč to hodí takhle blbě do úhlu? Co to je za hráče tohle? On radši blbě střelí, než aby to nechal mě. Fakt, to je blbej tým tohle. Teda radši bych to tady celý prosoloval. Což stejně tak dopadá zatím. Takhle se to kopnu na stranu, poněvadž tohle ty týpci jsou úplně trapn. Jak kivadlový hodiny. No a skvělý, aspoň máme brankáře. Wow, skvělý, teď to musím dostat dopředu, a je. Wow, skvělý, teď jsem to dal docela dost dopředu, takže máme velkou šanci na to, aby jsme dali nějaký gol, jenomže tento tým je totálně vyskylený a totálně skvělý. A máme save, oni dali save, oni to zachránili. Wow, ty krásu, ty jsou nějaký moc OP. Ale nevadí, my za chvíli budeme mít nabitou ultimátní schopnost, což se nám za chvíli bude moc vyplatit a už ji použijem. Bum, pojď míč ke mně. A je, já to střelil trošku blbě z té ultiny. Proč mají tak dobrý brankáři, už mě to štve. Hej, tam měl někdo bejt, proč jsou to tvý blbouni, že jezdí za tím míčem jak vosy na met. Co tohle to je normálně. Dobře dal gol, dobře. Dobře, týpek. Hej, to byl tu ten, a já vůbec nevím, jak se jmenuje tam ten týpek. Jaj, ono mu podalo headshot a šlo to do brány. Hej, tak to bylo dobrý. To byl pěkný gol, to trošku strapnilo, ale nevadí, chudák týpek. Takže zatím jsme jeden zápas vyhráli a jeden prohráli. Takže, abych si neskazil svou pověst, tak musíme tento zápas vyhrát. Takže tak. Už mám 2 savey, mám za to ne, jeden. Já myslím, že 2, no nevadí. Jo, ten druhý jsem vlastně nedostal. A měl jsem dostat, takže OK. Jo! Tak to je borec! Thank you very much. Tak tomu se musel poděkovat, protože mu použil ultimátní schopnost a dal si vlastňáka. Takže to je dobrý. Děkuju mu moc, týpkovi. Dobrý týpek. Já jsem měl dávat match. A ne, very mutch, ale ok, to je kolpík špatný angličtinář. Proč použil ultimátku ten týpek?
Proč ji zase používá? Ty jsou úplně... Oni neví, jak ta ultimátka funguje normálně. Ach jo. To je špatný tým prostě tohle. Ale nevadí, s tím se dá taky něco dělat s tím týmem. Poněvadž stačí, když to celý pro solo. Je to trošku těžší sice, ale solo to taky jde. Solo Brawl is good a já už tady letím jak Spider-Man na pavučině a spokřím se tady dát gol, což už se tady zkouším celou hru. A jo, my jsme dali gol, já ne, dal to nějaký Embrowen 123, jo, takže ti děkuju, týpku. Já jsem dal jeden gol, mám tři interception a jeden save. A od nás se někdo odpojil, připojil, mám za to. Ne, u nich, nějaký Jinxa asi. Genji 123. Jo, to je v nepřátelském týmu, takže nás to vůbec neohrozilo. Naší žádnou strategii, něco takového, takže náš tým je celkem pohromadě. Wow, oni to savely, to jsou dost dobrý. Ale oni neví, že já když vystřelím jednou, tak vystřelím i po druhý a po třetí. A prostě střílím furt dokola, dokud ten gol nedám. Což je dost super. Jenomže oni to neví, takže... Kolpík... Ne. Tak tenhle týpek, to není brankář, to je čučář, protože čumí a nechytá, koukejte. Pekračně mu to tam proletělo, teď jo. Teď OK, nechám si to proletět, je to úplně v pohodě. Však jo, OK. Míč mi letí do brány, já jsem v pohodě. Prostě intelligence level this týpek. Wow, on má stejnou strategii na odstřelení míče při rozehrání, takže wow, mám save další. Takže dost dobrý. A teďka bych použil tu ultinu, abych si míč přivolal k sobě a dal gól. Ne, oni to chytili. A je, my jsme vyhráli. Good. Já jsem dal teda jeden gól a asi každý z našeho týmu dal jeden gól, což je dost dobrý. A teďka uvidíte nejlepší gól hry. A samozřejmě jsme vyhráli, takže dvě výhry, jedna prohra, což je skvělý. Nejlepší teda asi gól, teda jak vidíme, tak měl Embrowen 123. A koukneme se teda na to, jak to samozřejmě dal. A samozřejmě nemá žádný kouzlák, nějaká čordenice, ale dal to samozřejmě svou pistolí. A dal to naprosto skvěle, střelil to nad dvouma hráči, mám třetí, byl odlákaný nějakým z našich hráčů. A dost dobrý, takže teďka můžu, já jsem nějaký RPP, takže to je asi dobrý. A takže tak. Takže my si teďka ukážeme otvírání letních lootboxů. Já z toho udělám takový sestřih, že vždycky, jakmile dosáhnu novou úroveň, tak otevřu lootbox, takže toho budete mít docela dost a doufám, že se vám to bude líbit. A jdeme na to. Wow, padla nám Victory Poza na Hanza, tu si určitě equipnem. Dále nám padl mega, nebo docela dost vzácný voice line na Symmetru, který souvisí s touto sezónou tohoto fotbalu, což vlastně toto video o tomhle bylo, o tom fotbalu, takže úplně super. A super, takže to byl náš první lootbox, to za chvíli jdeme na další. Takže my tady máme tady další lootbox, tak já to tady otevřu a uvidíme, co nám teda padlo. No, vypadá to wow, získali jsme Victory Pózu na Tracer, kterou už bohužel mám, ale nevadí. Pak obrázek na takovýho sněholáka, který už taky moc nevadí, ale získali jsme vzácný spray na Thorbjorna. Je to Water Polo, což si určitě equipnu, je to úžasný. A ještě na Farah Voiceline. Takže tak a my si otevřeme za chvíli další lootboxy. Jsem tady zase a jdeme si otevřít další lootbox, poněvadž já se tady levlím jako blázen, takže díky tomu vám tady získávám lootboxy do tohoto videa, takže to je skvělý. A už jsem to otevřel a wow, tři rarky a jeden epic, to je úžasný. Takže highlight intro na Zeniatu, což je naprosto úžasný. Wow, tohle jsem fakt nečekal, koukejte na tohle highlight intro. Úžasný, pecka, naprostá. Potom Victory Pózu na Zeniatu, takovou vzácnější, která je teď, jak jsme hráli ten fotbal, tak tomu, to je teďka, že si určitě equipnu. A nakonec, tady je na Junkrata nový skin, ale no, ten není až tak, ten je jako nic moc, a potom peníze, a to je dobrý. Takže my se asi uvidíme už u posledního lootboxu a pak už asi zakončím toto video.
Takže jo, nyní už vás vítám u předposledního lootboxu, takže jdeme to otevřít a doufám, že nám padne něco skvělého. Wow, padly nám dvě rare player ikony, což je dobrý. Tady to je Radhoga a tady to je na všechny hero, ale tuto se mi líbí. To si equipnu, tuto se mi zatím líbí ze všech nejvíc, takže tady vidíte, že už jim equipou. A získal jsem takový vzácnější skin na, nebo skin, na, omlouvám se, je to spray takový vzácnější na Hamza. Takže asi si ho equipnu, poněvadž já mám ještě takový cute skin a ten se mi sice líbí víc, ale tuto je jako takový vzácnější, takže si to zatím nechám. Takže tak. Takže a my už tady máme teda poslední lootbox, tak si ho teda jdeme otevřít, tady dáme open lootbox. A co pa nám padlo? Takže padl nám Wanted na Junkrata, na Symmetru nám padl Spray, poté nám spadl německý player icon, který je, který tomu teďka výročí, jak je tady ten fotbal, tak tomu to je teďka. A nakonec voiceline na Hanza. A to by asi bylo pro toto video vše. Já doufám, že se vám to líbilo. Pokud ne, nezapomeňte hodit like. A já se vás budu těšit u dalšího videa. Zatím ahoj!